Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je europoslanec za SPD, pan doktor Ivan David. Pane doktore, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer posluchačům. V první řadě bych se vám chtěl, zeptat, jak se díváte na demonstraci, která teďka hodně v veřejnosti tady rezonuje, toho 3. září. Jak se na ní vy jako zkušený politik díváte? No, já jsem přesvědčen o tom, že její úspěch bude spočívat ve velké účasti, protože lidé mají důvod, je to zcela oprávněné, k velké nespokojenosti, kterou samozřejmě budou chtít vyjádřit účastí na demonstraci. Ale mám velké podezření, že se jedná o zneužití oprávněné nespokojenosti pro účely jednak propagace některých hnutí mimoparlamentních a nově vzniklých stran, které se snaží tedy zablokovat možnost účasti jiných. Ale ještě jednou se omlouvám. Máme tam zase nějaké problémy s technikou, takže jsme se museli přesunout dolů do studia Chladno. Pane doktore, já se omlouvám ještě jednou. Ta první otázka k té demonstraci. Vy jste říkal, že může být zneužita mimo parlamentními stranami ke své vlastní propagaci, mi to taky tak vypadá. No, samozřejmě nemusíme mluvit o zneužití, z jejich hlediska je to využití. Ale to využití samozřejmě znamená, že dochází k tříštění opozice a já mám velké podezření, že někteří organizátoři byli právě najati na to, aby opozici tříštili a snižovali váhu jediné parlamentní politické strany, skutečně opoziční, kterou je SPD. Tady nejde jenom o SPD jako takovou, již jsem tedy členem a za kterou jsem poslancem, ale jde prostě o to, že pokud chceme změnit politiku v této zemi, pak samozřejmě musíme tak činit parlamentní cestou. Představa, že se vlády odvolávají na Václaváku, je naivní. Proto, když jsem byl dotazován, dostal jsem podobnou otázku, jak jsem říkal, mě nezajímá ani tak, co bude 3. září, jako co bude 4. září. Proč? Protože 4. září nebude nic. Přesně. No, protože kromě kritiky vlády, byť oprávněné, jako nemohou nic nabídnout. Za nimi nestojí žádné organizace, za nimi nestojí žádné mechanismy, které by umožňovaly něco měnit. Takže jsou to jenom takové jaksi chytré, líbivé řeči, někdy vedené velmi pěkně, ale bohužel ke změnám samozřejmě nepovedou. Takže se obávám, že se jedná o zneužití naprosto oprávněné nespokojenosti veřejnosti s touto vládou. Vedle toho samozřejmě tam zaznějí i věci, které je dobře, aby lidé slyšeli, ale zejména tedy postoj k SPD mě vadí, protože dva hlavní organizátoři, pan Jiří Havel, který předtím se angažoval v Milionu chvilek, který, jak víme, tak měl obrovský úspěch, že tam přišlo spousta lidí a výsledek byl čistá nula, tak pan Vrábel, myslím Ladislav, nezaměňovat s darebákem Františkem Vrábelem, který organizuje cenzuru a bohatě na tom vydělává. Jinak, jak jsem zjistil, na internetu Vrábelů je mnoho, kteří stojí za zmínku, například hudebník, který hraje na cymbál, je oblíbený, nebo řada sportovců, hokejisté a podobně. Takže Vrábelů je hodně, je to běžné jméno, pochází ze Slovenska původně, to znamenalo prý vrabec. A
ale prostě tohoto Vrábela jsem tam vůbec nenašel. Až když jsem se tedy díval na 3. září a na tu demonstraci, a pan Vrábel neustále mění stanoviska a jeho působení v CPPS, které rovněž teda nevedlo k ničemu, a to, že je neznámý, tak na mě nedělá nejlepší dojem, protože pokud se chce nějakých 100 tisíc lidí nechat vést někým, o kom nemůžeme nic bližšího zjistit, tak kdo se tedy profiloval v organizaci, která k ničemu nevedla, tak pochopitelně je to chyba, tak jako nejdeme k lékaři, který má špatnou pověst, a nenajmeme si právníka, který nemá dobré výsledky. Takže tady nelze kromě tedy propagace některých mimo parlamentních stran nic specifického čekat. Takže domnívám se, že to je prostě zneužití nespokojenosti. V tomto smyslu je to načasováno dobře hned na začátek září, jak se lidé vrátí a než se zorientují, aby prostě si přišli zakřičet. A připomenu výborný starší český film Hvězda zvaná Peliněk o rumburské spouře, kde ten rakouský generál říká: já se těch Čechů nebojím, oni přijdou na Václavák, tam budou zvát a my je pak jako snadno zlikvidujeme. Takže takhle prostě se změny v politice skutečně nedělají. A jestli si někdo vzpomíná na rok 89, tak je třeba říct, že těmi demonstracemi na Václavském náměstí ty události vyvrcholily, rozhodně nezačaly. Já jsem tady četl knížku člověka, který u toho byl a byl u toho od samého začátku, poradce Ladislava Adamce a posléze Mariana Čalfy, Oskara Krejčího, který tam jasně psal, že ono předání moci bylo domlouváno už od května 89 a domluveno to bylo někdy v srpnu, koncem srpna. A teď se jenom čekalo, na které datum se podaří dostat lidi do ulic, no a vyšlo jim velice vstříc na požádání UVSSM, který uspořádalo tu demonstraci 17. listopadu na počest Opletala, protože to byl den mezinárodního studentstva. Ale, pane doktore, jestli pak jste někdy sledoval podobné demonstrace, slyšel jste tam někdy jednu jedinou radu, co dělat, abychom tu situaci tady u nás změnili? Většinou tam jenom popisují to, co všichni vidíme. No tak to je obecně velký problém. Já jsem opakovaně organizoval různé seriály přednášek a vždycky jsem chtěl od těch přednášejících, aby nejenom popisovali tu strašnou situaci, jaká je, ale aby také navrhli nějaké řešení. A nikdy jsem se toho nedočkal, byl jsem tím zklamán, až tedy do okamžiku, kdy jsem přednášel sám o zdravotnictví a teď jsem si na konci uvědomil, že s tím řešením je totiž problém. Protože řešení lze hledat za dvou různých podmínek. Buď to vycházíme z těch podmínek, které teď jsou, a hledáme z toho cesty ven, a ty podmínky, které jsou, tu cestu neumožňují. A nebo si stanovíme vzdálený cíl budoucnosti a to, jak budeme odstraňovat ty překážky. A to pro většinu lidí je něco tak nepředstavitelného a těžko uchopitelného, že tomu prostě nevěří. Takže řada těch návrhů, které teď slyšíme, ty návrhy jsou naprosto oprávněné, ale předpokládají zásadní změny v politice Evropské unie a ty změny pravděpodobně jsou neuskutečnitelné. Pokud Evropská unie bude existovat, tak bude překážkou změn, které by vedly k řešení problémů, které v současné době krystalizují. Tak ono bylo už v historii známe, jak dopadli vizionáři, kteří to viděli z dál do dálky a lidi jim nerozuměli. To je přesně to, že hovoříte. Na druhou stranu, pane doktore, podívejte se, že to jde. V Bulharsku byly předčasné volby.
Ano. Protože tam byl parlament, který je jiný než tady u nás. Mám na mysli nejenom sněmovnu, ale především senát. A Bulharsko se otočilo o 180 stupňů. Bulhaři budou nakupovat teďka plyn na trajzející zimu asi za 6,50. My tady budeme platit nějakých 15, ještě možná korun víc. Takže co byste radil lidem, kteří na tu demonstraci přijdou, aby udělali, v podstatě, aby požadovali o těch řečníků? Já si myslím, že je potřeba jít cestou, která je schůdná. To znamená, a lidé to velmi neradě slyší, postupnými kroky, protože všichni chtějí změnu hned a tleskají návrhu, že má být defenestrace, ale oni ji neprovedou. Oni to chtějí od těch, kteří jsou u moci, aby někoho jiného vyhodili z okna, ale víme, že takhle ty věci neběží. Takže v tom Bulharsku byla situace příznivá proto, že tam ta opozice měla velikou sílu. Jo, u nás reálná opozice je v podstatě jenom SPD, protože strana ANO se sama hlásí k tomu, že je opozicí konstruktivní. A to velmi dobře známe z dob socialismu, my starší, kdy konstruktivní opozicí proti KSČ byla strana lidová a strana socialistická. A konstruktivní opozice znamenalo to, co dnes, to znamená žádná opozice. To znamená přitakávání a občas takové mručení, že ne všechno je úplně v pořádku. Já to samozřejmě chápu, ale toto ke změnám v žádném případě nepůjde. A ten důvod vidím v tom, že Česká republika je v postavení protektorátu. Jo, to jsem se nezakoktal, protože my jsme protektorátem Německa, které je protektorátem Spojených států. Jo, čili prostě ty možnosti u nás jsou omezené a jestliže Andrej Babiš má významné podniky v Německu a oni jsou schopni narušit jeho, řekněme, ekonomické zájmy, tak on samozřejmě bude tím manipulovatelný, bude ovlivnitelný a za těch okolností si samozřejmě nemůže dovolit jít do nějakých radikálnějších změn. Takže samozřejmě problém je také v tom, že mezi politickými stranami existuje konkurence, takže se vzájemně kritizují. No a média, která jsou takzvaně svobodná, ve skutečnosti všechna patří týmž zájmovým skupinám. A ta takzvaná veřejnoprávní byla ukradena, protože ti, kteří v nich pracují, tak jak řekl pan Schwarzenberg, že ta média, ta Česká televize patří těm, kteří tam pracují, což je jako zajímavý postoj. A je to pravda. Tak oni se chovají, jako kdyby byli vlastníky. Jo, to znamená, definice krádeže, skutková podstata je taková, že se někdo zmocní věci s úmyslem nakládat s ní jako s vlastní. A přesně tak se chovají většina pracovníků České televize, že jednají s tou televizí, jako by byla jejich vlastní. Čili jestliže se tedy trvá na nezávislosti, tak to znamená, že tento stav nemá být změněn, že oni mají být nezávislí na pravdě a řídit se tím, aby se jaksi udrželi ve svých pozicích, protože podléhají týmž zájmovým skupinám, jako ta média soukromá. Pane doktore, teď se zeptám trošičku na vaši odbornost, na otázku z vaší odbornosti psychiatra. Já když se koukám, a nejenom já, ale i spousta našich posluchačů, čtenářů našich webů, na současné politiky ve vládě, tak na mnoho z nich mě napadne otázka, zdali jsou vůbec ty lidé při smysle, zda jsou normální. Protože některá vyjádření pana Stanjury, ale nejenom Rakušana, ale především paní Langšádlové, Richtrové a vévodí jim paní Pekarová, tak
tohle to přece by nemohl říct rozumný člověk. Mám teď na mysli u paní Pekarové to, že když budeme muset topit na 18 stupňů, že si máme vzít dva svetry. Z vašeho profese jsou ti lidé vůbec normální? No tak normalita je docela zajímavá záležitost. Já jsem od ní často přednášel v postgraduálním vzdělávání, protože se dělí na normalitu statistickou, funkční, normalitu ideální a tak dále. Takže těch normalit je celá řada. Z hlediska statistického, když si vezmeme tu skupinu těch současných politiků, tak chovat se jako blbec a mluvit jako blbec je normální. Statisticky vzato je to normální. Nenáhodou jste tady vyjmenoval celou řadu současných špičkových politiků na české politické scéně, ale z hlediska funkčního je to hrubě nenormální, protože politici se mají starat o zájmy veřejnosti, o občany, a paní Pekarová jasně deklarovala, že přece vláda tady není od toho, aby se starala o občany. Čili z hlediska funkčního samozřejmě ta vláda není normální. Jestli se ale na to podíváme z klinického hlediska, tak někteří členové vlády, například ministryně obrany, má zcela jasné asociální rysy, tedy rysy poruchy osobnosti asociální. A to je velmi nebezpečné, jak si v okamžiku, kdy ona má takový vliv, že se může spolupodílet na rozšíření válečného konfliktu na Ukrajině i do našich podmínek a tak dále, a může pomáhat vyprovokovat to, že vůči České republice přijme Rusko protisankce v tom smyslu, že nejenom, že nebude dodávat žádný plyn, ale že i jak si dokáže zabránit tomu, aby ten plyn nebyl do České republiky přeprodáván. Jo, čili já si myslím, že smyslem té vlády není tedy sloužit protektorům, ať tedy v Německu nebo ve Spojených státech, ale smyslem té vlády má být sloužit občanům, to znamená pomáhat zajišťovat jejich životní standard, tak, aby se aspoň udržoval v kritických dobách a jinak pokud možno zlepšoval, ale tato vláda o to rozhodně neusiluje. Ta má úplně jiné cíle. Pane doktore, vy jste zmínil Ukrajinu. Nedávno jsem přečetl si, že ho neposlouchám jako v české televizi, ale přečetl jsem si to na internetu, vyjádření našeho pana premiéra Petra Fialy, který se tam byl v prsa celý nadšený, že Česká republika je po Spojených státech druhým nejvýznamnějším dodavatelem zbraňové pomoci ukrajinské kyjevské vládě. Je to vůbec normální, aby stát, který má 10,5 milionu obyvatel, dával ze svého rozpočtu a ze svých zásob zbraně srovnatelným počtem jako národ, který má 350 milionů lidí? Já nevím, jestli to druhé místo není při přepočtu na počet obyvatel. Nevím. Jo, ale nepochybně se chlubí tím, že ta jaksi v uvozovkách pomoc, která vůbec tedy Ukrajině nepomáhá, tak že je druhá nejvýznamnější a možná si za to vyslouží pozvání do Bílého domu, jak jsem se nedávno dozvěděl. A já se ptám, co mají občané České republiky z pozvání pana Fialy do Bílého domu? Jako budou tedy na něj hrdí, že se dostal do oválné pracovny, nebo co z toho vlastně máme? No, já bych měl z toho docela strach, pane doktore. Když tam byl naposledy jiný náš politik, Andrej Babiš, tak se vrátil a Česká republika koupila za spoustu miliard na základě té návštěvy a oválné pracovně
vyřazované americké helikoptéry z armády za strašné miliardy. No, tak co nás asi bude čekat? To nám budou kupovat pan Fiala ponorky nebo letadlové lodě? No, já myslím, že k tomu ani není třeba být pozván do Bílého domu. Stačí tedy být nohschledem a jaksi sledovat velmi pečlivě, jaká jsou přání a zájmy a těm vycházet vstříc. Takže na to pozvání do Bílého domu není nutné, ale pochopitelně, pokud někdo dostane významný jaksi řád za jaksi od tajných služeb Spojených států, tak si klademe otázku, jako komu vlastně prospívá. Takže to jsou prostě otázky, které si klást musíme a musíme na ně odpovídat. A je potřeba říci, že jestliže pan Fiala hovoří o tom neustále, že patříme na západ, tak jestli by nebylo vhodné spíše říkat, že patříme západu, že západ nás vlastní, on si svoji kořist samozřejmě pohlídá a měli bychom si klást otázku, co je na tom západě v dnešní době tak přitažlivého, jestli je to tedy obrovský příchod migrantů, nebo jestli to je takzvaná politická korektnost, jestli je to ta politika, která zakazuje knihy Karla Máje, která boří pomníky, jestli to je to, jak si kam kulturně patříme. Já si myslím, že vůbec ne, že my bychom spíš měli hledat pozitivní příklady ve vlastní historii a ty následovat, než tedy následovat ty výstřelky, tak jak se to ve skutečnosti děje, které vidíme na současném západu, který je naprosto evidentně v úpadku. Myslím v úpadku kulturním, ale pravděpodobně bude i v úpadku hospodářském, pokud bude i nadále tedy sledovat stejnou politiku, která je sebevražedná, která je zničující. Pane doktore, vy jste europoslancem a jste členem stejně jako SPD frakce ID. Máte tam nějaké společné schůze nebo máte nějaké společné jednání? Jak to v té frakci ID, která je snad třetí nejsilnější, jestli se nemýlím? Tak jak to tam vypadá vůbec? Přibližte to našim posluchačům, protože my o tom Evropském parlamentu víme jenom od vás. Jinak no, se z médií o tom nic nedovíme. Já bohužel jsem nucen jako říkat pravdu a musím konstatovat, že tedy nejsme třetí nejsilnější, že naše frakce poněkud zeslábla a to proto, že někteří její členové, zejména teda Němci a Francouzi, prostě odešli z té frakce. Francouzi k kandidátovi na prezidenta Zemmourovi a Němci do lidovecké frakce, kde tedy mají pocit, a také někteří Italové do lidovecké frakce, protože víme, že Salvini v Itálii zeslábnul svojí účastí ve vládě. Takže poněkud jsme zeslábli, byli jsme silnější než zelení a už tedy zase jsme zpátky za nimi. Takže bohužel to třetí místo nemáme. Nicméně je to frakce nezanedbatelná, ale bohužel jsme ztratili takzvané 10% blokační minimum, což znamená, že 10% poslanců může zablokovat v Evropské unii některé návrhy, některé typy návrhů. A to bohužel už nemůžeme, protože náš počet tedy klesl pod 10%. Jo. Byli jsme na 10%, jsme pod 10%. Takže taková je bohužel pravda. Samozřejmě, že pro všechny poslance je důležité, jak jsou hodnoceni ve svých zemích a lidé v různých zemích mají různé zájmy, takže se nemůžeme divit, že někdy uvnitř těch frakcí jsou velké rozdíly v hlasování. Ale v řadě otázek máme k sobě samozřejmě velmi blízko. V části zahraničně politických otázek, v otázkách týkajících se například
cenzury a podobně, kde vystupujeme ostře proti a tak dále. Takže máme k sobě blízko. V září tohoto roku po volbách, protože před volbami to není přípustné podle pravidel Evropské unie, celkem pochopitelně se nesmí konat návštěvy v té zemi, kde se konají volby, takže těsně po volbách přijdou do Prahy zástupci té Evropské strany Identita a demokracie, to zahrnuje i členy politických stran, kteří z nich nikdo nebyl zvolen do Evropského parlamentu, ale mají třeba zástupce v parlamentu národním, takže je to daleko větší organizace a přijede kolem 100 lidí, bude tady konference, my jsme zvolili témata, která pokládám já osobně za naprosto zásadní, to je otázka cenzury, tedy svobody slova, protože pokud budeme vycházet z nepravdivých informací, tak nemůžeme dospět k správným řešením. To je jedna věc. A druhá věc je otázka energetiky, protože ta je naprosto klíčová. S ní souvisí samozřejmě sociální podmínky lidí, zaměstnanost a tak dále a tak dále. Takže tato dvě témata budou předmětem jednání a samozřejmě tam existuje jakýsi společenský program, protože se musíme setkávat, vzájemně poznávat. Takže účastníci si asi 4 hodiny budou prohlížet Prahu a kromě toho budeme mít samozřejmě schůzi, která máme pravidelně, jak jste se ptal, takzvané group meetingy, to znamená jako schůze té skupiny, kde se hovoří zejména tedy o tom, co bude se projednávat v Evropském parlamentu a co se děje v těch jednotlivých zemích, co je tedy politicky relevantní. A vedle toho se existují takzvaná byra, kde tedy z každé delegace jeden zástupce, čili já jsem tam jako zástupce za Českou republiku, a tam se projednávají jaksi v uzavřeném režimu, na rozdíl tedy od těch group meetingů, takové ty otázky, které jsou politicky citlivé. To znamená, že SPD je hostitelem této skupiny těch... Ano, my jsme pozvali to Evropské hnutí Identita a demokracie do Prahy. Setkalo se to značením, protože Praha obecně je velmi oblíbená jako i turistická destinace a je ve středu Evropy, takže to mají všichni zhruba stejně blízko. Takže ten zájem byl veliký. Vy jste v Evropském parlamentu v zemědělském výboru, byť jste původem lékař a máte o tom už, jak jsme viděli z těch vašich výstupů, hluboké znalosti. My se tady obáváme jedné věci, my, laici, že tím, že se nám tady neskutečně zdraží energie, a teďka mám na mysli nejenom plyn a elektrickou energii, ale také pohonné hmoty, protože ty dodávky z toho Ruska, té ropy, taky asi přestanou, tak tady se obávám, že vyrostou ceny potravin tak vysoko, že je nebudou moc lidi ani pořádně koupit. A to je jedna věc. A druhá věc, mám obavy z toho, že velké množství prvovýrobců potravin, tedy zemědělců, bude muset svoji činnost ukončit, protože to nebude schopno uplatit. Nemáte z toho taky takový obavy, jako mám já? No, k tomu nepochybně dojde. To je prostě součást toho vývoje, tak jak je zemědělství v celé Evropské unii řízeno směrem tedy k zániku. Je to kompenzováno dotacemi zemědělskými a je třeba říct, že Česká republika dodnes nemá stejně vysoké dotace jako ostatní evropské země. Dokonce některé země, například pobaltské, mají ještě nižší dotace než třeba Bulharsko nebo Česká republika. Takže v tom je nespravedlnost a kromě toho dostávají nezákonně, ale zcela reálně
zemědělci dotace, některé národní, protože některé národní dotace jsou legální, ale vedle toho dostávají dotace ilegální. Hmm. Například za vývoz potravin, kde jsou placeni za každý kilometr, to znamená, že čím dál odvezou to zboží, tak tím víc peněz vydělají. Yeah. Jo, to je bizarní, dostávají na každé narozené tele dotaci a prostě těch dotací je dlouhá řada v některých zemích těch různých typů dotací a odpuštění daní a podobně je velmi mnoho, takže ty podmínky pro jednotlivé země nejsou srovnatelné. No a ty přebytky produkce v západních zemích vlastně za dumpingové ceny jsou potom dováženy do zemí, kde zemědělská výroba byla utlumena. Jo, jestliže čím víc tady zlikvidují prostě chovy prasat, tak tím více prasat mohou sem dovést. Ano. Ale celkově ta snaha je v tom, že nadnárodní korporace se snaží dovážet zemědělské produkty z mimoevropských zemí, protože na tom více vydělají. Bude-li zlikvidována domácí produkce, bude zlikvidována domácí konkurence a je možno za vysoké ceny dovážet potraviny odjinud. A jsou to země v Jižní Americe, ve Východní Asii, v Africe, ale i ve Spojených státech, v Kanadě, kde prostě jsou jiné podmínky. No, čili v těch zemích existují různé výjimky, nejsou tam sociální standardy, ti lidé nejsou chráněni, ačkoliv se tvrdí, že ano, tak nikoliv, nejsou tam kontrolováno množství herbicidů, které se používá a podobně. Jo, například naprostou většinu čočky na export se vyrábí v Kanadě a tam je povoleno ještě 4 dny před sklizní používat herbicidy. Takže tím je zničena ta rostlina, ta čočka, a to velmi usnadňuje sklizeň a jaksi vyloupávání těch zrníček čočky, jo? Čili což tedy v Evropské unii je nepřípustné, ale je přípustné dovážet něco, co je jaksi činěno za nepřípustných podmínek. Celé západoevropské zemědělství je vlastně závislé na sezónních dělnicích, zejména ze severní Afriky a z východní Evropy. No a když například v době covidu nebylo možné, aby přijeli severafričtí a východoevropští otroci na sklizeň rané zeleniny do Holandska na květiny a do Francie na víno a tak dále, no tak ty podniky utrpěly ztráty, no a Evropská unie vyplatí náhradu za ty ztráty těm zemědělcům, kteří uplatnili. Jo. To znamená, že my samozřejmě při našich platech a při našich podmínkách nemůžeme najímat jaksi otroky ze severní Afriky a za podmínek, které jsou opravdu nelidský, jak oni tam žijí při těch sezónních pracích, ale za to se tedy podílíme na jejich odškodnění, čili oni likvidují naše zemědělství a my dotujeme to jejich, aby jako fungovalo. Je to strašné. Dochází v současné době k dalšímu tedy poklesu, zejména v živočišné výrobě, kdy už tedy dávno nejsme soběstační, tak jako jsme byli. Soběstační jsme jenom v některých komoditách, jako je třeba mléko, jako jsou obiloviny a tak dále, ale prostě ve většině komodit jsme závislí na dovozu a zřejmě se to bude zhoršovat. Já myslím, že zemědělské produkty je třeba chápat jako strategické suroviny, podle toho s nimi nakládat a je potřeba, aby zemědělství mělo náležitou podporu. A současný ministr společně tedy s Asociací soukromých zemědělců prosadil, že se většina dotací sebere těm zemědělcům, kteří něco produkují,
a předá se to těm zemědělcům, kteří třeba jednou za rok posečou trávu. Který neprodukují, ale jenom to... Ano, jo, čili to je další způsob. Kromě toho v rámci Green Dealu jsou zaváděna taková opatření, že část půdy u velkých podniků, které produkují, musí zůstat ladem. Na části musí být například zasazeny dřeviny, které nic neprodukují, nesmíte tam dát třeba ovocní stromy. Jo, musí se tam dávat jaksi přírodní prvky, jako uměle vytvořené bažiny a podobně. Jo, čili to je další věc, čili odhad je, že Green Deal sám sníží o 15 až 25% jaksi produkci v Evropské unii, zemědělskou produkci. A hůře samozřejmě dopadnou země ve východní a jižní Evropě. Navíc je tady záležitost klimatických změn, které jsou reálné, takže například v letošním roce byla velká neúroda, zejména v jižním Španělsku, v části Itálie, ale třeba i v Německu, částečně v České republice, prostě v celé řadě zemí a zejména tedy v Kanadě a ve Spojených státech, kde na řadě míst ani jaksi nevzešly ty plodiny v důsledku sucha, což samozřejmě zvedá ceny potravin. A ty ceny potravin má dále velký vliv, jak jste řekl, náklady na energetické suroviny, to je plyn při vytápění například při chovu kuřat a tak dále, při vytápění skleníků a podobně, elektrická energie, nafta při obdělávání polí, ale i další vstupy, zejména obrovské zdražení hnojiv, které je zase důsledkem zdražování plynu do značné míry. Kromě toho hnojiva se dovážela ve značné míře z Ruska a z Ukrajiny. Takže na to všechno jsou okolnosti, které prostě zhorší podmínky pro zemědělskou výrobu, povedou k zvýšení cen a k dalšímu poklesu soběstačnosti, pokud se něco nestane. A to něco by mělo být, že bychom se měli dokázat vzepřít. Na to ale nebude stačit jediná tedy parlamentní opoziční strana, která má 10% poslanců. Na to potřebujeme daleko větší sílu, protože ty recepty, které přinášíme a které by byly účinné, předpokládají zásadní změny v Evropské unii a Evropská unie není připravena se měnit. Ani nechce se měnit, protože řada lidí se domnívá, že Evropská unie se, nebo její předchůdkyně, že se vyvíjely naprosto správným způsobem a pak se něco zvrtlo a dochází k takovému perverznímu vývoji. Nicméně, když se podíváme na výroky zakladatelů Evropské unie, tak je tady kontinuita. Prostě ty změny, které dnes pozorujeme, ty byly od počátku žádoucí, chtěné a úmyslně se k ním dochází. Takže to není žádná náhoda. Oni teďka všichni, naši politici aspoň, dávají za vinu tomu neskutečnému zdražování a teďka mám na mysli úplně všechno, jak to říkal Vasil Bila, když jsou tady, co mají zdražit podle abecedy, on říkal F. On říkal podle F. A oni říkali, proč podle, no všecko. Tak když se to zdražuje tedy všecko, tak dávají za vinu tomu, především tomu covidovému šílenství a teďka především té ukrajinsko-ruskému konfliktu. Já jsem tady měl řadu lidí, kteří se zabývají geopolitikou, vojenské odborníky. Pane doktore, jak se dívá Evropský parlament na tu válku v tom Rusku, že válka to je? Dívá se na to střízlivýma očima, kde si vyhodnocuje jednotlivá fakta podle toho, jak se udála, anebo tam převládá ta zapšklá, šílená ideologie Ukrajina, slava Ukrajiny? No samozřejmě to zapšklá ideologie tam převládá.
daleko ještě více v Evropském parlamentu než v Evropské komisi, který jaksi postupuje racionálně, ale racionálně ve smyslu nějakých záměrů těch, co ve skutečnosti řídí Evropskou unii. A daleko více než Evropská rada, kde přeci jenom v některých státech ty představitelé států se snaží jaksi oponovat těm nejhorším jaksi úchylkám, které jsou sebezničující pro státy a národy v Evropské unii. Takže bohužel převládá proti v podstatě jenom naše frakce, a to ještě ne úplně celá. A částečně také frakce levice. Jo. Je to takový paradox, že v těchto otázkách jako my, kteří jsme označováni za ultrapravici, což je nesmysl, tak v některých otázkách hlasujeme s tou takzvanou ultralevicí. My se s nimi neschodneme v postoji k zelenému údělu, ale shodneme se s nimi, že ten pohled na tu válku na Ukrajině je naprosto jednostranný a účelově deformovaný, protože ta válka je, jo, vždycky se v těch usneseních v Evropském parlamentu zdůrazňuje, že to je agrese, která je neopodstatněná a nevyprovokovaná. Tak je potřeba říct, že je čistá pravda, že to je agrese, ale je čistá lež, že je nevyprovokovaná a neodůvodněná, protože ta agrese je vyprovokována agresí, která předcházela. Je samozřejmě, jedná se o řízený proces, kdy napodruhé se podařilo tedy dosadit po Majdanu nacionalistickou vládu, která má blízko k nacismu, užívá nacistických symbolů, přejmenovává ulice podle válečných zločinců. To není žádná náhoda. Dostávají se tam do značné míry k moci extrémisté. Jakmile vládnou extrémisté, tak začnou používat násilné metody. To je pravidlem, to také patří k nacismu. A také ty výroky, které nejsou rusofobní, jak se říká, tedy jako strach z Rusů, ale jsou protiruské, asi tak v tom smyslu, jako v hitlerovském Německu byly prostě protižidovské, tak jsou protiruské. To napětí samozřejmě mezi těmi národy není nové, ale jaksi větší nenávist je na Ukrajině mezi těmi Ukrajinci ze západu vůči takzvaným Moskalům, tedy Rusům, ale i Rusové se vyjadřují urážlivě někdy o Ukrajincích, říkají jim chochlové, že? Takže tam určité pnutí je, ale to se netýká jaksi lidí, kteří mají střízlivý pohled na věc. Celý ten problém spočívá v tom, že tady máme dvě velmoci, které jsou ve velmi nepříznivé situaci, v rizikové situaci. Protože Spojené státy, které zažívaly desítky let vlastně unipolárního světa, kdy učovaly veškerá pravidla a byly schopny kohokoliv donutit, aby přijali jejich podmínky a požadavky, a ti, kteří byli slabší, je prostě přijali. Tak jako když v noci se proti vám postaví někdo, kdo má 150 kilo a v ruce nůž, tak mu ochotně vydáte peněženku, prostě protože je to nejlepší způsob, jak se zachovat v dané situaci. Takže jako tou hrozbou násilí je možné dosáhnout tohoto úspěchu, že je možno prostě vnucovat pravidla, že je možno zadarmo v cizích zemích těžit suroviny, že je možno zneužívat tamní pracovní sílu, že je možno kdekoliv si jaksi vytvořit vojenskou základnu, kdekoliv se to hodí. Jo. Čili všechny tyhle ty možnosti Spojené státy měly.
a teď oni postupně přicházejí. Celkem logikou kapitalismu, protože bylo výhodné převést řadu výrob do Číny i vývoj některých zbraňových systémů ve Spojených státech zdegeneroval, protože tam některé soukromé firmy získaly monopol a tím pádem byla zrušena soutěž, což pochopitelně vedlo k tomu, protože v Rusku vývoj zbraňových systémů byl vždycky naprosto zásadní. Jo, Rusko je v nevýhodě, protože má mnoho surovin a protože má málo obyvatel a v podstatě to území se nedá reálně bránit jako za podmínek, že by došlo k útoku. Samozřejmě, že řada těch útoků, které po staletí přicházejí ze západu, byla odražena za podmínek velkých vzdáleností, kdy je velmi obtížné zásobovat ta vojska, kdy jsou tam nepříznivé klimatické podmínky pro ty útočníky, ale jaksi v dnešních podmínkách dnešní války ta situace je jiná, protože se útočí do hloubky týlu na veliké vzdálenosti a podobně. Takže Rusko vyvinulo útočné zbraně, protože bránit se v Rusku je téměř nemožné proti velké přesile, ale je možno hrozbou útočných zbraní prostě dosáhnout odrazení. Takže teď v podstatě na Ukrajině se válčí o dominanci ve světě a na Ukrajince na těch záleží až úplně na posledním místě. Mně jich líto, mě líto i těch Ukrajinců, kteří se nechali zblbnout a kteří se chovají jako, že Ukrajinci jsou nadlidé, tak jako se Němci chovali přezíravě. Oni mají pocit, že mají nějakou mimořádnou úlohu, ale ve skutečnosti je ten Západ určil k likvidaci. Teď se mluví o tom, že Ukrajina má být přijata do Evropské unie. To samozřejmě je deklarace, je to prakticky nemožné, ale je směšné, jestliže se o Ukrajině mluví jako o svobodné a nezávislé zemi, protože není ani svobodná, už vůbec ne nezávislá. Je to země s tradičně obrovskou korupcí, kde prostě po generace jsou lidé zvyklí platit úplatky, protože bez toho nemohou dosáhnout svých cílů, což samozřejmě vede k morální degradaci. Je to země, kde jedna třetina zemědělské půdy, jsou to hlavně ty nejlepší úseky, patří zahraničním vlastníkům, zejména národním korporacím. A jestliže se teda mluví o tom, že je potřeba vyvážet ukrajinské obilí, tak to není ukrajinské obilí, to je obilí, které patří nadnárodním korporacím, kterým hrozí ztráta, jestliže to obilí nevyvezou. Jim vůbec nezáleží na tom, že někde vypukne hladomor. Pro ně je výhodné, že jsou vysoké ceny obilí, ale potřebují to obilí dostat ven. A jestliže teda ukrajinská vláda nechala zaminovat přístavy, no tak je velice obtížné, jak si vyvážet obilí. Přišli samozřejmě, jak všichni víme, o významné přístavy na východě země a přes železnici se toho moc vyvést nedá a automobily už vůbec ne. To je prostě okrajová záležitost. A nejpodstatnější je lodní přeprava. Takže to všechno jsou lži. Nejedná se o ukrajinské obilí, ale o obilí, které bylo Ukrajincům ukradeno. Oni ho prodali. No, oni ho neprodali Ukrajinci, ale ukrajinské vlády. No, jako, ukrajinské vlády ho prodali, protože ty... A činili tak pod nátlakem, protože ti, kteří je drželi u moci, určovali pravidla. Tak, ano. Jo, je to velice jednoduché. Ta země je vysátá. Prostě došlo tam k hospodářskému, ekonomickému úpadku. Jsou tam podstatně nižší mzdy než v Rusku, ačkoliv tomu původně bylo naopak. Jo, čili je to země, která je likvidována. Já si dobře vzpomínám na hodnotící zprávu, kde se byla hodnocena Ukrajina, pokud jde o
připravenost na možný vstup do Evropské unie. A tam vůbec nehodnotili pro následování novinářů prostě cenzuru, pro následování opozičních skupin, zákaz politických stran, prostě takový boj proti demokratické soutěži, to je jim úplně jedno. Ale jako hlavní problém tam bylo uvedeno, že Ukrajina se stále zdráhá komukoli prodávat svoji půdu, že stěžuje prodej zahraničním zájemcům a že doposud neprivatizovala samozřejmě do rukou zahraničních zájemců některé podniky. Takže to jsou hlavní výhrady, které zajímají ty, co v Evropské unii vládnou. Ano, ještě není úplně zotročena. Právě tady se u nás v mainstreamu hovořilo, teď navazuju na to obilí, o tom, jak Ukrajinci jsou hodní, že odminovali ten oděský přístav, když ho předtím zaminovali, no a že je to domluvený obilí odvážej, ale už se tady neřekne v tom mainstreamu, že to obilí už je na několik let zpátky, není ukrajinské, ale patří to právě těm nadnárodním korporacím, který jste říkal. A u nás je to to samé. Já se zeptám, co se týče u nás, já jsem se dozvěděl, že tady naši zemědělci prodávají polským korporacím obilí takzvaně nastojato, to znamená příští úrodu. Tady úroda byla prodaná a ta příští úrodu už jim znova prodávají. Nemůžeme se stát, že tady budeme mít toho obilí tak málo, že to naše obilí, které jsme prodali teďka za pachatel těm Polákům, budeme potom draze kupovat? No, to je jistota. K tomu nepochybně dojde, protože samozřejmě obilí tady stále bude třeba a bude ho nedostatek. Jestliže jsme měli, tuším, asi 112% jaksi vlastní potřeby, to znamená, že těch 12% jsme mohli vyvést a uspokojit vlastní potřebu, tak teď se hovoří o tom, že kolem 60% už je prodáno do zahraničí. To znamená, že jaksi sice Česká republika v uvozovkách vývozcem, ale není schopná za těchto podmínek jako zajistit vlastní produkcí, vlastní potřeby. Ale to je vina vlády, když dala podmínky těm našim zemědělcům, že se jim vyplatí to prodávat do toho zahraničí, protože ty podmínky, které měli tady u nás, jsou mnohem horší. No tak to se dalo zařídit přeci. Mnozí chválí jako výborný nápad zásady Evropské unie a to je tedy volný pohyb financí, volný pohyb služeb, volný pohyb zboží a volný pohyb pracovních sil. Ano, je to výhodné, ale pro koho? Ano. Samozřejmě pro ty, kteří učují pravidla. Ano. Jo, a řekněme si upřímně, my to teda rozhodně nejsme. Jo, to znamená, volný pohyb kapitálu znamená vývoz kapitálu nezdaněného, hovoří se o 400 miliardách, to je hrubý odhad, možná je to ještě více a jestliže nyní se rozpočet blíží teda při té inflaci dvěma bilionům, tak je to v podstatě jaksi pětina rozpočtu, když to porovnáme, kterou tedy vyvážejí zahraniční firmy, které prostě u nás neplatí daně. Jo? To, že u nás neplatí daně, je další taková výhoda Evropské unie, že mohou platit daně kdekoliv v daňových rájích. Samotná existence daňových rájů je samozřejmě naprosto nepřijatelná za podmínek, že by bylo hospodářství řízeno racionálně. Jo? Ale když se jedná v Evropském parlamentu o daňových rájích, tak se jedná o tom, jestli nějaká země by měla být zařazena na seznam daňových rájů nebo ne. Jo, ale to je úplně jedno, protože tím se daňové ráje nezruší, tím, že se změní seznam daňových rájů. Oni zůstanou stále daňovými ráji a je možné v nich danit. A některé nadnárodní korporace nedaní vůbec nikde. Vůbec nikde. Taková je jejich síla, že oni určují pravidla a nikdo je nedonutí, aby platili daně. Přece jedna z věcí, kterou udělal ministr financí v nově vzniklém Československu v roce 1918,
po roce 1918 byla daňová domestikace. To znamená, že každý, kdo zde podnikal, byl nucen zde platit daně. To znamená, aby to, co se tady vyprodukovalo, aby občané této země z toho měli prospěch. Dneska je to tak, že z toho, co se zde vyprodukuje, nemáme nic. Nemáme. Máme jaksi velmi málo, protože příjmem jsou nepřímé daně, to znamená DPH, jo? To znamená, ti chudí lidé se podílejí na příjmech státního rozpočtu tím, že něco nakupují, co je teda zdaněno jako DPH. A kromě toho stát má příjem z jejich ubohých mest. Jo. A víceméně všechno ostatní mizí. Jo. Čili za těch podmínek nemůžeme jít někam kupředu. Máme 20. hodinu. Vážení přátelé, já se podívám, jestli už píšete SMSky, takže můžete psát na telefonní číslo do studia Beta, obyčejné telefony, to známé telefonní číslo do studia Beta, mám tady sebou telefon studiový, tak můžete psát SMSky a po 8:45 můžete panu doktoru Davidovi volat i přímo do vysílání, protože ten telefon je ze studia Beta je tady. Takže my se vám ozveme a zase ve 8:45 a já se budu s panem doktorem těšit na další povídání. Tak já vás tady vítám po přestávce, vážení přátelé, a já mám tady na pana europoslance Ivana Davida ještě dvě otázky. První otázka, než potom dáme prostor vám. První otázka. Hodně politologů tvrdí, že Evropská unie neskončí dřív, než se sama rozpadne zevnitř. Že žádné snahy těch členských států, které nejsou spokojení s Evropskou unií, například nemluvím teďka o lidech, ale o vládách, Maďarsko, Polsko, tak jak to vidíte vy? No, pro menší stát je rozhodně velmi obtížné odejít jaksi samostatně. Je velký tlak v Evropském parlamentu na potrestání Maďarska za jeho samostatné aktivity. Je velký tlak na to, aby bylo zrušeno právo veta. Prosazoval to tady dnes v České republice Olaf Scholz. A samozřejmě, jakmile nějaká členská země by se rozhodla odejít, například z vůle lidu na základě referenda, tak ta země bude předmětem maximální snahy potrestat za ten odchod, protože to je jako to když... To jsme viděli u Anglie. Jako když africká kolonie se chce osvobodit, tak to taky jako neprojde úplně snadno. V lepší pozici by samozřejmě byly ty velké země, které v Evropské unii dominují. To je jednoznačné, ale ty zase z Evropské unie mají prospěch, takže nemají důvod odejít. Takže je to obtížné a skutečně nejpravděpodobnější možný odchod z Evropské unie je tedy hromadný odchod nebo zánik. Není to otázka nevůle politiků malé země, protože prostě by byli podrobeni tomu, že by museli... Byli by vyměněni. Byli by, no ne, tak jako ta země by musela splácet dluhy, které byly vytvořeny společně. Jako zlatokopky donutí manžela, aby se společně zadlužili a on, kdyby se s ní pak chtěl rozvést, aby musel platit jaksi obrovské odstupné a dělit majetek. Čili podobným způsobem se zajišťuje Evropská unie tím, že nám laskavě nás zadlužuje, tím, že nám půjčuje peníze takzvaně na rozvoj, ale prostě ty peníze nejsou její, to jsou naše peníze, které nám půjčí a ona učí, jak se smíme rozvíjet. No, zejména jeden z podstatných problémů, o kterých jsme tady předtím hovořili, je to, že jednotlivé země nesmějí podporovat vlastní hospodářské subjekty, což samozřejmě jaksi brání rozvoji.
ty země, které se velmi úspěšně industrializovaly, Japonsko, Čína, tak velmi intenzivně podporovaly vlastní podniky, včetně teda soukromých, v těch sektorech, kde to velmi přispívalo jaksi k rozvoji té zemi. Takže to je podstatná věc. A ještě jsem tady hovořil předtím o těch zásadách, jako je tedy volný pohyb financí a služeb a tak dále. To ovšem znamená, že jednotlivé země se nemohou ubránit tomu, aby zakázky v těch zemích nedostala zahraniční firma, která prostě je bohatá a převálcuje ty domácí a tak dále a tak dále. Všechny tyto výhody, které všechny tyto zásady, které jsou označovány jako výhody, tak se obrací v podstatě proti těm slabším zemím. Tak a máme tady poslední otázku. Proč by si lidé měli protestovat proti politikům? No, já bych tu otázku položil trochu jinak. Politici jsou všude na světě neoblíbení. Jo, už tedy od nejméně od 19. století jsou neoblíbení. Ono, já vám skočím do řeči. Ono už u zakladatele demokracie Perikles byl taky odvolán, byl neoblíbený potom, než vypukly války, že ho zavolali zpátky, že ho perské. Takže už tehdy byli politici neoblíbení. No, protože pochopitelně je to takzvaný extrapunitivní postoj, kdy hledáme viníka za nějaké problémy, hledáme toho, kdo je působí, a lidé se domnívají, že jsou to politici, kteří mají tu moc. Ve skutečnosti v dnešní době jsou politici stále více loutkami těch, kteří jsou jaksi nositeli skutečné moci těch nadnárodních korporací. To není žádný výmysl, to je prostě jednoznačné, oni pracují v jejich prospěch. Takže ta neobliba politiků je pochopitelná. Samozřejmě lidé si nemějí představit, co takový politik vlastně dělá. Takže mají pocit, že jak si odpočívá celý den a pak napíše na Twitter dvě věty a to je jeho práce, nebo občas zvedne ruku v parlamentu. To je naivní, jsou samozřejmě takový paraziti, kteří se takhle chovají, ale ty už nebývají nominováni. Politici jsou velmi různí, jsou takový, kteří jsou nositelé nějaké vlastní iniciativy, která může být dokonce i pozitivní, a pak jsou političtí paraziti, kteří jediné, co umějí, je zvednout ruku na nějaký pokyn, což samozřejmě je příznakem degenerace toho politického subjektu, jestliže takových lidí je tam hodně. Jsou tam 3-4 lidé, kteří ve skutečnosti rozhodují o všem, a ty ostatní jsou jenom pokorní zvedači rukou, protože ti, kteří měli jiné názory, už byli vymístěni z té politické strany. No ale pokud má dojít k nějakým společenským změnám, tak nedojde k ním tak, jak si část naivní veřejnosti představuje, prostě shromážděním na Václavském náměstí, ale tím, že je prosadí kdo? No, politici. Ti politici mohou být původně chovatelé dobytka, holiči, právníci, lékaři, kdokoliv, ale v momentě, kdy začínají působit v oblastech veřejného zájmu, tak se stávají politiky. Nicméně se často využívá politici, kteří vstupují do politiky, nadávají na politiky a sami usilují se jimi stát. No. Vzpomeňme na Andreje Babiše, který říkal, jako my makáme, my nejsme politici, my makáme. No ale jestliže jaksi makáme a ovlivňujeme veřejný zájem, ať už pozitivně nebo negativně, tak jsme politici. Jo. Čili to je taková jako hloupost. Jo. Takže mohou to být zase jenom politici. Politici, kteří budou působit pozitivně, tak mohou pozitivně ovlivnit vývoj. Tak mám tady dotaz, nebo spíš poznámku. Dobrý večer, pane Kapale. Zásluhou SPD je, že nám zvedli důchody a pan Jurečka nám napíše oznámení, jako by to navrhnul on, a ještě lže, jak nám pomáhá, aby jsme nestrádali. Je to neskutečný. Mějte se hezky, Jana Frčková z Klatov.
No, tak je potřeba říct, že žádná politická strana ani ve vládě není vlastníkem jaksi veřejných fondů a pouze s nimi nakládá. Takže jestliže je například před volbami zvýší důchody, aby tedy zvýšila větší šanci na to ovlivňovat politiku v dalším období, tak je to sice jaksi pozitivní pro ty důchodce, ale není to žádná velká laskavost. Jo. Ale je třeba říci, že v České republice jsou snad ne-li úplně tak téměř nejnižší důchody ve vztahu ke mzdám. Jo, myslím, že činí pouhých 38%, zatímco v některých zemích je to 70-80% mest, takže ti lidé, když odejdou do důchodu, tak to pro ně neznamená tragédii a jsou schopni si prostě udržet svůj životní standard, což u nás teda rozhodně není. U nás odchod do důchodu znamená tedy velké schudnutí a snížení životní úrovně. Tak máme tady telefonát, já tedy jenom tady si musíme vzít sluchátka, aby jsme slyšeli, já zvednu telefon. Tak už nám tam posluchač přestal volat, takže zavolejte prosím vás znova, protože jsem to nestačil zvednout. A já se zeptám pana doktora Davida na další teda tady SMS-ku, která tady došla. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat, proč nelze SPD spojit politicky s KSČM? Děkuji, krásný večer, Milan z Brna. No, tak jsou to strany, které mají jaksi odlišný vývoj a i když se můžeme v řadě otázek shodnout, tak přeci jenom ty cíle jsou různé. Jako prostě není to jednoduché. Konkrétně já mám problém s tím, že europoslankyně Kateřina Konečná stále na mě útočí na SPD a jak si zdůrazňuje vlastní zásluhy a dezinterpretuje je. Takže za těch podmínek je docela obtížné tedy jaksi nějakou spolupráci. A v některých otázkách můžeme hlasovat stejně nebo podobně, ale jako ta spolupráce na úrovni, které by vedly k nějakému propojení jakýchkoliv stran, je vždycky obtížná. Tak já bych mu další dotaz tady. Dobrý večer, dnes jsem sledoval ministra Síkelu, Machra na svém místě. Jeho ústy znělo, že cenu elektřiny v Dementistánu Evropské unii, kam on brilantně zapadá, určují závětrné elektrárny. To několikrát opakoval. O závětrné elektrárně asi ví Kulové, takmile kraviny. Taková stupida ve vedení země nepamatuju a ve vládě je jeden horší než druhý. Přesto mu chci poděkovat. 800 na elektriku v roce 23 mě s invalidním důchodem 7862 korun 100% zachrání, píše Jirka z Pardubic. Co to na to říkáte? No na tak, taková těch závětrných elektrárnách? Taková je úroveň současných politiků. Mně se ještě více líbil výrok na Twitteru pana ministra Síkely, který říkal, že než přišla tato vláda, takže naplněnost zásobníků plynem byla nulová a nyní je dvojnásobná. Jo, čili byla nulová a nyní je dvojnásobná. Tak já vemu telefonát teď. A já si při té příležitosti vzpomínám na Jakeše a jeho bojlery. A myslím si, že chov bojlerů je zcela srovnatelný s výkony některých současných ministrů a je vidět, že jsme se opět dostali do bodu naprostého úpadku. Tak první telefonát, slyšíme se?
Ano, dobrý večer, tady Honza z Prahy, zdravím vás, pane Kapele, děkuji vám moc krát, že to takhle všechno vedete, zdravím pana Ivana, Davida teda, a jenom se chci zeptat, jestli už má pan David někoho ze zdravotnictví, nejenom z otázky hlavy, ale i z otázky jakoby prevence nemocí a takových věcí, jestli už má nějaký poradce. Protože opravdu ten lék na koronavirus je a musím říct, že díky naší vládě jsem 8 lidí vyléčil, i když to nemám vystudovaný. Tak, je potřeba ředit krev. No. Mm-hmm. Jo, já musím konstatovat, že já jsem v těchto otázkách velmi opatrný, protože nejsem léčitel, ale lékař, takže jak si velmi dbám na to, abych neříkal věci, které nelze nějak doložit, protože zabýval jsem se zkoušením léků, tedy konkrétně psychofarmak, a je to docela, řekněme, složitá metodika, aby se skutečně dalo konstatovat, že nějaký lék je v nějakém ohledu lepší než jiný. Jo. Takže takové ty různé dojmy léčitelů jsou často velmi problematické. Jo, já se nesnažím prostě chodit mimo svůj obor a já jsem v zemědělském výboru, žádný zdravotní výbor v Evropském parlamentu není a mám přírodovědné vzdělání, tak na rozdíl od některých filozofů, kteří tedy působí v některých výborech a jaksi ve frakci zelených a podobně, tak aspoň vím, co jsou to enzymy a co je to toxicita a podobně. To mi stačí. Děkuju moc krát a hezký den. Hezký večer. Naschledanou. Tak my půjdeme dál. Tak vidíte, vážení přátelé, že telefony fungují, můžete volat i nadále. Já teď vemu další SMSku. Tak, dobrý večer. Dnes jsem sledoval, to jsem tady čet, takže já vemu další. Dobrý večer, pánové. Pan David je stejný ročník jako pan Paroubek. Mohu se zeptat na jeho názor, jak se mu pan Paroubek jevil? Děkuji za názor, Michal 62. Ale vy jste nebyl ve vládě s Paroubkem, nebo byl? Nebyl jsem ve vládě s Paroubkem, jakkoliv tedy já mám bílé vlasy a pan inženýr Paroubek má černé vlasy. Tak pokud si je nebarví. No to já nevím, ale no, má černé nevím. Vlasy. Takže my jsme opravdu stejný ročník a on je dokonce o pár měsíců starší než já, čili už mu bylo 70. A jak ho vidím, tak hlavní problém pana inženýra Paroubka je sebestřednost, která mu jaksi velmi škodí a velmi mu tedy ubírá na prestiži. A já mám pocit, že on si to ani neuvědomuje, když mu to nepochybně musel někdo říci. Prostě mluví velmi hezky o sobě, což bychom rádi všichni, ale brzdíme se, jak si v našich zeměpisných šířkách to není zvykem jako o sobě hovořit hezky. Na rozdíl od těch za mořem. Ano, na rozdíl od těch za mořem, kteří se vám představí s tím, že řeknou, já jsem vynikající odborník na psychofarmaka, jo, což u nás, kdyby někdo udělal, tak jako lidi poodejdou. Takže to je jeho hlavní problém, jinak je to člověk vzdělaný, inteligentní, který má pro politiku cit. A já jsem s ním několikrát hovořil, nedávno jsem ho potkal na ulici, tak jsme si krátce popovídali. Já jsem ho požádal o rozhovor v době, kdy byl předsedou ČSSD, protože jsem mu chtěl dát nějaké návrhy, on to přijal s tím, že teda na mě má čtvrt hodiny, ale pak mě poslouchal hodinu, ale přitom se stále tvářil, jako kdyby čichal k něčemu velmi nepříjemnému. Jo, čili prostě to je trošku jako problém, ale jinak bohužel při té bídě musím říct, že to byl jeden z nejlepších předsedů vlády, který jsme měli. Jo. A navíc to byl poslední předseda ČSSD, který vyhrál volby. Tenkrát to měli 100-100, jestli se pamatuju dobře. A on řekl, že pokud se nedostane ČSSD do vlády,
takže složí funkci a taky jako chlap složil. No, je otázka, jestli to bylo správné rozhodnutí, protože to velmi urychlilo degradaci ČSSD do té míry, že jsem prostě už ní nemohl být, protože s těmi názory, které tam začaly převládat, jsem nemohl souhlasit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. No, dobrý večer. Chtěl zeptat vašeho hosta, jaký by udělal minimálně 5 kroků, kdyby se dalo ušetřit ve zdravotnictví. A potom se chci zeptat ohledně Prahy. Praha nemá žádnou svou vlastní nemocnici. Už dlouho se mluví o tom, že by Bulovka například měla spadnout pod hlavní město Prahu. Takže jaký má názor, že by třeba Praha koupila tuto nemocnici nebo by ji převedla za nějaký pozemky. To je vše, díky za tím. Naschledem. No, já jako nevidím žádný smysl v tom, aby Praha vlastnila nějakou nemocnici. Důležité je, aby byla v Praze zajištěna zdravotní péče, aby byla kvalitní a vzhledem k tomu, že se jedná o hlavní město, aby tedy pražské fakultní nemocnice sloužily také nemocným z jiných krajů, pokud se jedná o tu úzce specializovanou velmi náročnou péči. Pokud se jedná tedy o tu první část otázky, to je ušetření ve zdravotnictví, samozřejmě, že část prostředků, které tečou do zdravotnictví, jaksi odchází celkem bez nějakého účelného využití, ale je velmi obtížné tomu zabránit. Prostě jsou takové oblasti, kde se vynakládá jaksi větší množství peněz, než by bylo účelné, ale to souvisí třeba s volnou tvorbou cen. Takže v době, kdy jsem byl ministrem, tak to je pouhých 23 let, nebo tak to nějak letí. 22 let, prostě na konci minulého století, tak celkové náklady na léky byly čtyřnásobně nižší, než jsou dnes. Jo. Prostě ten růst nákladů na léky a na zdravotnické prostředky je daleko rychlejší, než v jiných oblastech. No. Což samozřejmě brzdí růst mest například. A když jsem o tom hovořil na lékařské komoře, tak jsem se dozvěděl, jako zvyšte nám platy, jaký píšeme léky, do toho vám nic není. Jo. To je naprostý nepochopení problému, protože ten mechanismus, který rozhoduje o výše odměn lékařů, prostě je jinde. O tom rozhodně nerozhoduje ministerstvo zdravotnictví, který ostatně rozhoduje celkem o velmi málo věcech. Rozhodně v dnešní době nepřipravuje ani žádnou koncepci. Koncepce prostě není už, ne? Aspoň 25 let, možná 30 v některých oborech. Nebo je to jenom koncepce, jak mají být vybavena určitá pracoviště. Zdravotnictví, ministerstvo zdravotnictví nerozhoduje ani o tom, jaké obory se budou prioritně rozvíjet a podobně. A prostě všechny ty důležité funkce byly předány zdravotním pojišťovnám, což pokládám za velkou chybu. Jo, já se v tom rozhodně neshodnu s řadou lidí, kteří se domnívají, že to je požehnání. Ten důvod je známý, proč tomu tak bylo, ale já to pokládám za chybu. Já si myslím, že měl David Rath, ať si o něm myslíme, co chceme, pravdu, když chtěl z pojišťoven udělat takzvané platebny. Jo, čili, že prostě tu koncepční činnost by měl na starosti úřad a pojišťovny by se zabývaly jenom jaksi proplácením a nikoliv o rozhodováním, kdo bude smět a za jakých podmínek tedy působit ve zdravotnictví, což dělají pojišťovny. A běžně, ano. Od pojišťoven nelze očekávat žádnou koncepci. No, čili to je prostě velká chyba. Samozřejmě lékaři, mě řekl jeden ředitel nemocnice, že má nejraději ty lékaře, kteří
jaksi indikují co nejvíc vyšetření, protože čím víc vyšetření zbytečných jako indikují, tak tím víc nemocnice dostane peněz. Jo. A on měl jako ekonom pravdu, jako, že to teď, když je spoluvlastníkem soukromé nemocnice, tak má určitě jiný názor. Jo, protože to optimalizuje z jiného hlediska. Takže to je problém, jo, protože některá vyšetření jsou drahá. A nedá se říct, že pokud je výsledek negativní, že to vyšetření bylo zbytečné. Jo. Ale někdy je otázka, zda skutečně bylo indikováno, ale kdo to rozhodne. Jo, někdy znám případy, kdy ten důvod jako k indukování toho vyšetření se zdál být jako problematický a vedlo to ke smrti, to, že k tomu vyšetření nedošlo, takže jako je to těžko rozhodnutý. Jo, je to s tím, která část těch prostředků ve zdravotnictvích je vynaložena neúčelně, tak to je podobný problém, jako nám říkal jeden profesor na lékařské fakultě, že polovina vědeckých poznatků je chybných. Problém je v tom, že nevíme, která. Jo. Takže, nebo těžko se to určuje. Pane doktore, máme tady hodně pojišťoven. Nezdá se vám, že podle zákona o pojišťovní, že oni mají 3% z celkového počtu peněz, který se jim poskytne z té zdravotní daně, protože to není pojištění, to je daň, na vlastní potřebu. To je dobře, že to je daň a ne pojištění. Jo. Jestli nemáme těch pojišťoven zbytečně moc. No já myslím, že pojišťoven musí být jaksi lichý počet a 3 je moc. Jo. Tak asi bych se na to díval. Ale jako v dnešní době je velmi obtížné do toho zasáhnout. Ne, samozřejmě pro ministra zdravotnictví a vládu, která by toto činila, je to skoro sebevražda. Prostě proto, že pojišťovny jsou schopny za své peníze platit politickou kampaň proti ministrovi, proti vládě, což taky činili. Takže jako muselo by dojít k nějakým celkovým převratným změnám, aby bylo možno prosadit podstatnou změnu v této oblasti. Mám tady další poznámku, kterou bych rád, abyste pokomentoval. Zdravím oba vážené pány. Do Prahy 3.9. pojedu, protože se mi podařilo přesvědčit své obě děti s partnery. Ale vyrobím si transparent s fotkou pana Okamury a logem SPD ze starých předvolebních plakátů. Píše Olga Králová z Dobronina. Tak co na to říkáte, pane doktore? No, já nemohu říkat nic jiného, jako, než to hodnotit pozitivně, protože jak si kopu za tu stranu, kterou reprezentuji, nebo za to politické hnutí, ale myslím si, že to je oprávněné, protože my jsme skutečně jaksi jediná výrazná opozice, radikální, proto se říká populistická, ale u nás se za populismus označuje to, co se líbí lidem. Jo, takže jako my, když říkáme věci, které se líbí lidem, tak jsme odsuzováni jako populisté. Zatímco v Itálii slovo populista má pozitivní konotaci, je to pochvala, že někdo populista. Ano, oni to jako všechno, jako vlastenectví je dneska pejorativní výraz pomalu podle nich, tak i populismus udělali jako pejorativní výraz, ale je to v podstatě nesmysl. No a oni to berou, ta pětikolka to bere jenom jako takovej, kdo chce psa být, hůl si najde, tak si vždycky něco vymyslej. Vemte si, jak o SPD říkali, to bylo furt v mainstreamu, že jsou to extrémisté, že jsou to no, neonacisté, už to neříkají. My jsme extrémisté. Extrémus latinsky znamená nejvzdálenější a my jsme skutečně nejvzdálenější od té současné vlády. Že? Tak, jako z jejich pohledu jsme extrémisté, z našeho pohledu jsou extrémisté oni. Oni jsou na druhém konci a jsou daleko za zdravým rozumem. Dobrý večer všem. Chtěla bych se zeptat, jaká je pozice Švýcarska v Evropské unii? Děkuji, Ema.
No tak Švýcarsko tam není, to je takzvaná spolupracující země. No samozřejmě, čili v řadě ohledů Švýcarsko čerpá některé výhody, které v Evropské unii jsou, ale současně není povinno přijímat rozhodnutí, ke kterým v Evropské unii dojde. Nařízení pro ně neplatí a pokud se jedná o směrnice, tak je nemusí přijímat na rozdíl od členských zemí. Mm-hmm. Oni v podstatě Švýcaři z té Evropské unie vyzobali to pozitivní a tomu negativnímu se tam brání. Například to, že Evropské unii se nelíbí, všeobecně se nelíbí referenda, Švýcarsko se ho tam už po několik staletí zachovává. No těch zemí, kde jsou referenda zvykem, je více. Záleží také na tom, za jakých podmínek a o čem lze referendem rozhodovat. Já si myslím, že referendum ostatně SPD znamená svoboda a přímá demokracie, že prostě by se mělo přímo rozhodovat o důležitých otázkách přímo, ale na rozdíl od současné vládní koalice, která je přesvědčená, že lidé nemají o ničem přímo rozhodovat, protože jsou hloupí, jak známo. Jsou dost chytří na to, aby je volili, ale dost hloupí, aby rozhodovali. Ale k tomu bych ještě poznamenal, že vzhledem k tomu, že máme média, která dokáží totálně zmanipulovat veřejnost, tak ta média určují, jak to referendum dopadne. To znamená, že ta diskuze před referendem by musela být přiměřeně dlouhá a jaksi korektně moderovaná, což se obávám, že celkem nehrozí, čili potom vůle lidu se projeví i navzdory médiím jedině za předpokladu, že je teda hodně většinová. Pokud má, řekněme, správný názor pouhých 60% lidí, tak těch 15% ty média vždycky přemluví, aby změnili názor. Tak jdeme na další dotaz, nebo spíš radu. Dobrý večer, pane Kapale, zdravím hosta. Omlouvám se, pokud je to mimo téma. Pro posluchače bych navrhl ke zvážení nebrat si v sobotu na Václavák telefon kvůli trasování. Zdravím, Dan z Olomouce. Tak to je známá věc, že ty telefony, ty operátoři vědí, snad jsem si někde četl, s rozmezím 2 metrů, kde se ten telefon nachází. No já jsem se naučil žít s tím, že je dost pravděpodobné, že jsem odposloucháván, jako s tím můžete žít. No já s tím žiju taky. Jo, takže já proto mám určitý důkazy, že některé věci se někdo nemohl dozvědět, aniž by mě odposlouchával. Jo. Takže a taky jsem v úřadu jako ministr našel odposlouchávací zařízení, takže jako s tím se dá žít, ale jako musíte s tím žít, jako když žijete v ilegalitě, tak taky nemůžete komukoliv věřit a komukoliv říct si cokoliv. Ale já se snažím, aby to, že oni budou všechno vědět, aby jim to nebylo nic platný. Přesně tak. Já jsem odposlouchávaný taky, protože mám na to taky důkazy a navíc jsem obviněn Národním centrálou proti organizovanému zločinu, takže samozřejmě jako obviněný, tak jsem odposlouchávaný, takže já vždycky ty, kteří mě poslouchají tady v rádiu za peníze, také zdravím. Jo. A taky jsem se s tím naučil žít a to, co nechci, aby se odposlechlo, no tak to neříkám do telefonu. Tak může to být reklama, jo. Já se pamatuju, jak jeden dnes velmi významný výtvarník, kterého jsem měl v péči jako lékař, tak přišel, ačkoliv tedy si stěžoval na deprese s velmi dobrou náladou jednou. A tak jsem se optal na důvody dobré nálady a on mi řekl, že mu zakázali výstavu. Jo, že prostě větší reklamu si nemohl psát. No, to je taky pravda. To bylo za socialismu. Tedy. Tak je další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale a pane Davide. Dneska jsem četl článek o Evropské komisi, že zvažuje rekvalifikaci lithia v seznamu zdraví nebezpečných prvků. Dokonce si pohrává
s tím, že lithium zařadí mezi toxické látky. Slyšel jste o tom něco? Děkuji za odpověď, Tomáš. Já jsem to četl taky a docela mě to zarazilo. A docela jsem četl, že se v Evropské komisi začíná uvažovat o nebezpečnosti elektromobilů s litiovými bateriemi. No, tak je potřeba říct, že litium je velmi jedovatá látka, velmi nebezpečná a současně se litium používá jako lék. Asi od roku 1947 je to jedno z prvních tedy účinných léků, který skutečně tedy účinně ovlivňují psychiku, kromě některých výtažků z rostlin a podobně. Prostě litium se podávalo u manidepresivní psychózy, zejména na léčení manií, protože snižuje pravděpodobnost výskytu dalších fází té nemoci. Jo, čili, ale muselo se to, a dodnes se litium teda podává, ale už jenom v některých případech, protože bylo nahrazeno jinými méně nebezpečnými léky, muselo se to velmi pečlivě sledovat, jaká je hladina litia, aby prostě nepřesáhla prostě určitou hladinu a to terapeutické okno bylo malé. Jo. Takže stačilo poměrně málo, aby došlo k předávkování, ale podle klinického obrazu se dalo zjistit, že ten člověk je předávkovaný, tak se zase muselo ubrat a jak si sledovat tu hladinu. Čili litium je jedovaté, ale samozřejmě při požití a vstřebání je to neurotoxický jed hlavně a působí na štítnou žlázu a na zadu dalších orgánů, ale prostě to, že je v telefonu litiová baterie, to nevím, jak by se z té baterie to litium dostalo. Já jsem mluvil o tom, že se uvažuje o litiových bateriích v elektromobilech. A ty často chytají. No to jo, ale to není toxická, jak si toxický působení. No, je to nebezpečný, ale nikoliv jedovatý, že? Ne, tam se nemluvilo o jedovatosti, že o nebezpečnosti. Aha. O nebezpečnosti. No to je nepochybně nebezpečný. Že zařadit mezi, a jo, tady píše, mezi toxické látky, takhle. Aha. Já jsem ale četl o nebezpečnosti taky. Takže nevím, jestli to toxická látka to je. To je. Ostatně všechno je toxický, záleží na dávce. Jo, je možný se otrávit vodou. Jo, my jsme měli několik pacientů v Bohnicích, kteří pravidelně se takzvaně přepíjeli. To znamená, že vypili třeba přes 10 litrů vody a dostali otravu vodou. S poruchama vědomí. Jo. S vážnými důsledky. Byly to psychotici většinou, nebo demence a tak dále. Jdeme dál. Ježiš, teď se mi to... Mohu se ještě zeptat pana hosta na náš už nesplatitelný státní dluh. Děkuji, Michal, 62. Protože už máme ten státní dluh kolem 2 bilionů korun. Jestli už jsme ho nepřesáhli. No, to jako pochybuji, protože máme dluh ve výši asi 44%, myslím, hrubého domácího produktu. No, víte, že to vlastně odpovídá celkem. Já jsem si teď spletl jaksi hodnotu rozpočtu a národního důchodu. Takže hrubého domácího produktu, abych byl teda korektnější. Ten dluh je samozřejmě splatitelný a tím, že klesá hodnota koruny, tak tím pádem je jakoby splatitelnější. Jo, čili takový paradox trošku. A obecně se počítá s tím, že ty dluhy se nebudou muset nikdy platit. Přesně tak. Ale myslím si, že se lze přepočítat, že to zadlužení často je jedna z cest, jak někoho dostat do závislosti. Jo. Ano, přesně, tak už jsem o tom hovořil. No, mluvilo se o tom, že David je jediný debil, který hlasoval pro to, že Česká republika dostane peníze na rozvoj, jo, ale já jsem hlasoval proti společnému zadlužení, protože ty peníze, které dostaneme, jsou naše peníze. Jo, a byla velká kampaň proti mně, jakože jsem debil, ale stejně se pak vyjádřil
premiér Babiš jako já, jo, čili otázka je teda, kdo je debil, jo, protože Babiš je ekonom, tak asi trochu ví, o čem se mluví, tak. Já jsem se chtěl zeptat ještě na další věc, ještě, když máme nějaký čas. Co říkáte na zatím známé kandidáty na prezidenta? Ptám se vás, pane doktore, proto, že my hodně posluchači, my se o tom často bavíme tady v rádiu, tady na studiu Beta, a že mi často posluchači říkají, že by se jim líbil jako kandidát na prezidenta a prezident i Ivan David. No, tak já jsem se s takovými návrhy taky setkal. Nechci říkat, že to je důsledek naprosté personální bídy, že jo, tak jako hluboce kritický k sobě nebudu zase, ale otázka je, jestli bych chtěl být prezidentem, a druhá otázka je, jestli bych měl šanci, kdybych chtěl být prezidentem, skutečně být zvolen. Jo? Takže jako na obě otázky odpovídám negativně. Asi bych nechtěl být prezidentem, možná, že kdyby mě bylo 50, že bych se na to díval jinak, ale prostě dovedu si na rozdíl od některých kandidátů představit tu zátěž, pokud by člověk tu funkci vykonával opravdu odpovědně. A je otázka, jestli bych to teda zvládl, takovou zátěž. A kromě toho bych asi neměl šanci být zvolen, protože bych asi těžko se stal miláčkem těch, kteří rozhodují o tom, kdo má být podporován. Takže já se obávám, že budeme mít nějakou Čaputovou tady, tak jako v řadě jiných evropských zemích se podařilo dosadit. Jo, u nás se jmenuje Nerudová například. Jo. Něco takového se tady asi vyskytne a bude s tím velký problém, jak se toho zbavit. No, bude záležet na lidech. Já jsem třeba dostal dost mailů od našich posluchačů ze Slovenska, protože nás poslouchají na Slovensku. Zítra mám třeba pořad s panem Marčekem, Petrem Marčekem. No a tam mi ten jeden posluchač napsal, já to řeknu česky, víte, já jsem tu Čaputku volil, protože to byla pěkná baba. A tam ty ostatní kandidáti byli ošklivý dětkové. Že jsem si tu ruku neutrh. To jsem vůbec netušil, že bude takhle blbá. Takže nám to tady hrozí taky. Ta Nerudová je po Praze všude. To s tím rozhodováním, jako obecně za to lidé se rozhodují v tísni a při velkém nedostatku informací. Jo. Když chcete investovat celoživotní úspory, tak samozřejmě to zvažujete trochu víc, než když si v samoobsluze vybíráte, já nevím, kávu. Jo. Takže a lidé jsou zvyklí rozhodovat na první pohled, takhle někoho potkáte a otypnete si, jestli to podle toho, jak mluví, tak jestli to je slušný člověk, jak vypadá, jestli můžete věřit a jak vypadá, že jo. A jako málo kdy se spletete, ale problém je v tom, že řada těch největších podvodníků vypadá sympaticky. Přesně tak. Protože jinak by ani nemohli podvádět, protože by nezískali tu důvěru, že jo. A v tom je bohužel problém. Takže jako lidé bohužel posuzují lidi bezděčně, aniž by o tom uvažovali. Já to nezesměšňuji, ale prostě to tak je. Je to tak, ano. Jestli ten člověk, jestli ten politik, jak by bylo příjemný s ním posedět u piva, jo. A to není kvalifikace pro tu politickou funkci, ale je to prostě hledisko, jak se dívají na něj, jestli mi sympatický nebo není. Jo. Jak vidí ho, někteří voliči. Jestli je to pěkná baba, jak se říká na Moravě. Jo. Jo, samozřejmě, když v tom ošklivém ksichtu se zračí nenávist, jo, uvedu takový příklad, jako třeba Němcová, která je, z ní přímo kape, ta zášť a nenávist a je hluboce negativní, tak to jako nechápu, jak mohla být někam zvolena, jako neumím si to vysvětlit. Stanická disciplína. Já nevím, no tak jako lidi nadávají na Pražáky, tak jako v Itálii nadávají na Římany a ve Francii na Pařížany, že jsou nadutý. Ale je potřeba si uvědomit, že většina těch Pařížanů, Římanů nebo Pražáků vůbec nepochází z Prahy. Jo, že to jsou prostě lidi, kteří tam přišli za kariérou a podle toho se chovají. Jo. No, ono se taky říká,
vy Pražáci, já teda nejsem Pražák a nikdy jsem nebyl Pražák, teda záměrně, já jsem nikdy nechtěl být v Praze. Ale... Já jsem Pražák a jako proč bych se měl za to nějak omlouvat. Ne, já se neomlouvám, já zkrátka jsem nechtěl být v Praze. Já jsem typický Pražák, protože mý rodiče nejsou z Prahy, jo, nebo nebyli z Prahy, jo, což je naprosto typický. Já, ale já jsem chtěl říct jednou věc. Podívejte se, odkud je většina naší vlády. Ze Severní Moravy, no. No. Takže proč nadávají na Pražáky, když nám vládne politici ze Severní Moravy? No a taky z Jižní Moravy, že jo, tak no, vidíme tady. Moraváci taky. Vidíme. A to zase mám rád Moravu, protože já tam mám kořeny taky. Oni za to nemůžou, že jsou tak, že tam mají takový rektory, jako je Nerudová, nebo Fiala, že jo, a podobný. Nebo... Poslední otázka, pane doktore, co říkáte na to? Ne. Co říkáte na to, když já tady tvrdím, aby lidi, než budou se rozhodovat, koho zvolí, aby z těch kandidátů, v tom prvním kole především, aby se dívali, co je za tím člověkem za dílo, za práci. Protože ne podle slov, ale podle činu poznáte je. To je zásadní, ale jako to se velmi těžko zjišťuje, protože řada politiků se hlásí k zásluhám, které vůbec nemají. Takže lidé potom se falešně domnívají, že mají takové či onaké zásluhy a některé skutečné zásluhy jaksi zůstávají neodhaleny, protože ta zásluha může být v tom, že zablokovali tím, že pro něco nehlasovali, nějakou zhovadilost. Ale to se vnímá jako, že je negativní, jo? Ale v podstatě to je zásluha. Ale lidé by to tak nehodnotili, kdyby se o tom dozvěděli. Takže bohužel zůstáváme u toho, že politika hodnotíme podle toho, jak by se nám s ním dobře pilo pivo, nebo jak mi řekla jedna intelektuálka, uvedla jméno, no byl to Špidla, že? A říkala, no do postele bych s ním nevlezla. Jo, čili ty hlediska, jo, jak můžou být různá. A no ne, já to beru podle toho, pane doktore, že třeba taková paní Nerudová, co ona ví o sociální politice, co ona ví o zahraniční politice, o geopolitice, že jo? Já si myslím, že funkci prezidenta by měl takhle. Kromě posledního, řekneme, 3/4 roku, nebo já myslím, roku. Že úplně stačí říct, že premiér Fiala je politolog, jako, co no. K tomu dodat. Jako, no, ještě asi za půl roku to udělá. To jsme se dozvěděli od člověka, který má jo. informace. Takže já nevím, já si myslím, že každý ten kandidát bude mít dneska po prezidentovi Zemanovi, který od 9 let byl i mým prezidentem, takže poslední rok, co dělá, tak tomu naprosto nechápu, ale že bude mít těžkou roli. Každý kandidát. No, tak řekl bych, zaplať pánbu, že bude mít těžkou roli, protože já doufám, že dojde k společenským změnám, které budou pozitivní. Kéž byste jo, a za těch okolností jakékoliv společenské změny, ať již pozitivní nebo negativní, jsou obrovským tlakem na představitele ano, země. Ano, ano. Takže já myslím, že horší už to být nemůže, ale to je možná optimismus nebo pesimismus. Optimista říká, ale může. Ano, jo, ano. Jo. Takže... Hned vám to řeknu. Prezidentem bude Petr Pavel. Válečný, který tvrdil, že by neváhal hodit na ruskou atomovou bombu, jak je nenávistný vůči Rusku. A to proto, že tam vystudoval tam vysokou válečnou školu. Ukázal svoji rozhodnost a odvahu. Ano, že? Ano. Takže to lidem některým... Takže můžete si ho představit jako prezidenta? Bohužel dovedu, no. No, ale nemám taky strach. No. Tak nic. Pane doktore, máme po 9. hodině. Já vám děkuju, že se vážil cestu sem k nám do studia. Vážil jsem ji rád a byl jsem tady naposledy v dubnu. A no právě dlouho. Možná, že zase před Vánocem a že bych byl pozván. No to budete pozvaný určitě dřív. Jo, na to budete jet. Jo, protože s europoslancem, s moudrým člověkem, dobrým politikem, tak s tím si rád popovídám a naši posluchači rádi poslouchají. Ono totiž je tady problém. Ono je málo dní a hodně lidí, kteří by chtěli vystoupit.
A to, víte, ono je málo svobodných rádií, jo. Jako, jo, ono je sice dobrý mít exkluzivitu, ale na druhé straně by bylo užitečné, kdyby bylo více svobodných rádií. Taky by bylo jaksi obtížnější čelit jejich působení. Jako. Takže jako zaplať pánbu za to, že jste a co děláte, ale je vás málo. No, a je prostě málo toho času, který je možný jaksi věnovat je, nebo kde je možno prezentovat vlastní názory. Já jsem jenom dneska za dnešní den dostal 3 žádosti o vystoupení v našem rádiu od politiků různého typu, takže to musím dávkovat. Jo, já nežádám, takže ne, nemusíte možná, žádat, že i přesto se na mě dostane. Dostane se na vás řada určitě dřív. Určitě dřív se na vás dostane řada a já počítám s tím, že bych si s vámi rád popovídal po volbách. Ano. Jak by se zhodnotil ty volby, a nebo před volbama jako prognózu? 27. září budu hodnotit volby u nás pro identitu a demokracii Evropské hnutí, takže budu připraven. Výborně, jsme domluveni. Děkuji moc. Děkuji za pozvání. A děkuji za to, co pro nás děláte, pro nás, pro všechny, pro Čechy, tím, že jste jediný europoslanec, který nám dává informace, co se děje neskresleně, co se děje v Evropském parlamentu. Od roku 2004 jsme takového europoslance, pane doktore, neměli. Takže děkuji za to. Tak, vážení přátelé, to bylo všechno s dnešním povídáním s europoslancem, panem doktorem Ivanem Davidem. Já se s vámi loučím. No a zítra tady budeme mít po Skypeu hosta ze Slovenska. Bude to pan Peter Marček, takže vy, kdo se zajímáte o dění na Slovensku, tak si to nenechte ujít. Ode mě to všechno, přeji dobrý večer.